Ahoj a vítejte zpátky u Jegenových dobrodružství. Dneska si dovolím tu epizodu začít trošku atypicky, a to pozvánkou, abyste se připojili ke mně a k mojí korporaci v úplně jiné hře. Já jsem totiž dlouhodobý a vcelku vášnivý hráč onlineový vesmírné hry, EVE Online. Pokud vám to nic neříká, tak pod videem nechám určitě nějaké odkazy na stránky, které by vás mohly zajímat. Pokud vám to něco říká a máte jenom strach z toho, že je to prostě hra pověstná neuvěřitelnou krutostí a obecně nepřátelstvím vůči hráčům, se dá říct, tak se toho vůbec nebojte. Naše korporace není vůbec velká, jsme taková spíš drobnější organizace, která ale pracuje na tom, aby byla soběstačná v rámci toho velkého vesmíru. A každopádně vás tam na to vidím. Pro ty z vás, kdo tu hru znají, tak vy mě tam najdete podle ID, který vám nechám taky pod videem. Pro ty z vás, co tu hru neznají, nikdy ji neviděli, nikdy ji nehráli, nechám pod videem pozvánku na prodloužený trial. Je totiž pravda, že ta hra má jednu nevýhodu, a to je, že není free to play. Je to normálně měsíčně placená hra, která ovšem má tu možnost, že v případě, že začneme být slušně fungující, takže budeme schopni za ten herní čas platit i herní měnou vnitřní. Což si nemyslím, že by byl zrovna takový problém. Mně se to v tuhle chvíli docela daří fungovat ve dvou vlastně, ještě se Sarou. Takže jo, tolik asi k vsuvce mimoherní. A co nás dneska čeká ve Starboundu? Ve Starboundu dneska budeme pokračovat v naší loupeživé expedici za minerálama. Na konci tohoto dílu bych rád trošku pokutil nějaký to craftění zase. V ideálním případě by se nám mělo povíst už dát dohromady aspoň většinu surovin potřebných na tu Distress Beacon, což je trošku moje zbožné přání, takže je dost možné, že se to ani nepovede. Což nic nemění na tom, že se o to můžeme pokusit. Tak úplně dolů nevím, jestli se mi chce jít v tuhle chvíli, ale jo, asi jo. Teď abychom se dostali ještě ven, dobrý. Tadyhle vidím nějaký kousek zlata, tak přestože to není úplně to, co potřebujeme, aby jsme pokročili v našem snažení, tak si to vyzvednu. Protože cestou zase nabereme nějaký kamení a kdyby mě zase popadlo rozšiřování hradu. Jo, další věc, kterou jsem chtěl vlastně dneska dělat je, když už máme tolik toho dřeva, tak se podívat na to, jak trošku líp vybavit ten náš byteček. Na což ale musím doufat, že se mi někde povede najít taky písek, což se stává v případě, že má planeta jako částečný subbiom ještě poušť, protože tam je písku na to dost, a nebo budu muset zkusit sestoupit trošku hloubějš do země. Což vlastně taky můžeme. No, teď ale takhle povrchově se zbavíme rud, co vidíme. Tadyhle je třeba spousta mědi, která nám víceméně všechna chybí ještě. Takže si odkopeme strom, aby jsme se tam líp dostali. Protože, jak už jsem říkal, co nejrychleji dostat dostatek mědi na to, abych mohl upgradeovat z běžného krumpáče na měděnej, je víceméně nutnost, protože jinak u toho strávíme dětství. Ne, že by mi ještě nějaký zbývalo. Ach jo, to je smutný. Ale všichni vědí, co tím myslím. A je dost možný, že tamhle to už je jenom to je ta korupce, takže tady písek nebude. No. Nedá se nic dělat, tak se vrátíme zase zpátky. Zajímavý trend, zatím se nepovedlo ničemu mě pokousat, což je u mě fakt hodně zvláštní. Se svojí schopností. Jinak samozřejmě, kdyby vám přišlo, že náhodou to nějak moc vím, že nejdu úplně naslepo, je to rozhodně tím, že Starbound znám.
hraju ho už nějakou dobu a především pro mě je Gena, který vysloveně slouží pro vás a pro účely tohohle let's playe, tak mám ještě svoji vedlejší postavu, se kterou se nemusím s věcma tak lidově řečeno crcat a můžu jet trošku větším tempem. Tak, vždycky se vrátíme, cestou vezmeme všechno dřevo, co budeme moct najít. Ne, že bych toho dřeva potřeboval tolik, ale já si tu zásobu radši udělám už teďko, než abych potom to musel řešit. Taky vidíte, že neberu to dříví nutně všechno, jo, že beru jenom to, co mám nějak moc po cestě. Každopádně, jakmile se nám povede upgradeovat krumpáč, tak zřejmě rozebereme i některý z těch staveb, nebo kolem nich postavíme něco vlastního. Což konec konců není vůbec špatný nápad. Udělat si nějaký jakože malý útulný bytečky prostě z postelí, aby prostě jsme měli i na cestách kde přespat. A se můžeme zbavit tohoto oltáře, který je stejně k ničemu. A když tak koukám, kolik sbíráme neustále kůží, tak si tak říkám, že by možná taky nemuselo být úplně od věci z těch kůží si udělat první, respektive tu úplně na suroviny a na jejich získání hlavně nejméně náročnou zbroj. A to je Snow Infantry, čili sněžná pěchota, která má rovnou dva efekty, kromě toho, že slouží opravdu jako takový nejměkčí druh zbroje, tak současně taky hřeje, takže přežijeme třeba na arktických planetách, který asi dřív nebo později navštívíme. Že je tohleto naše domovská planeta, to jsem hlásil už na začátku série. Každopádně to neznamená, že úplně pohřbím hlavní význam Starboundu, a to je vesmírný průzkumnictví. To je prostě letět z planety na planetu, objevovat nové světy a rozšiřovat hranice lidského vědění. Tomu se rozhodně věnovat budu. Takhle si můžu zase cestou sklidíme, zasadíme nový. Tak, okamžitě tam máme i fůru masa. Tak, kukuřice rovnou uvaříme. Vyzkoušíme to ještě na druhou stranu, v případě, že ani tam nenajdeme, nic, co by aspoň vzdáleně připomínalo písek, tak nám asi nezbyde nic moc jiného, než se vypravit do hlubin země, což na jednu stranu pro vás, jako pro diváky, to bude rozhodně zajímavější, než když lítám z jedné strany planety na druhou a snažím se něco najít. Na druhou stranu taky to bude nebezpečnější a mohlo by to znamenat velmi snadno, že voje Gena přijdeme. Protože, jak si určitě vzpomínáte, tak hrajeme na obtížnost Permadeath, čili jakmile jednou je Gen umře, tak už mrtvej zůstane. Přijdeme o veškerý postup, o veškerý itemy, o všechno. Tak, tadyhle vidím akorát, že je další ta voda. Tak se nějakým způsobem musíme dostat ven. Jo, měl bych si udělat asi víc uhlí, abych mohl dovyrobit další pochodně taky. Tadyhle si najdeme cestu k tomu železu. No, jinak, jak jsem mluvil o té svojí druhé postavě, tak ta v tuhle chvíli už má vylepšený luk, krumpáč teda ještě ne, protože na té planetě, kde začala, nemá skoro žádnou měď, což je takový dost smutný. Ale hru to nějakým způsobem neničí, protože se pořád dají věci dělat. Nechce se mi skákat do toho kopce za příšerama, takže uděláme
jednu zásadní věc. To je, že si vyrobíme nějaký platformy. A pustíme se do toho sestupu hlouběji do země. Ještě bychom teda mohli vyrobit si něco málo pochodní, no tolik zase ne. No tak. Tak to zavřeme a znova. Pochodně. Kolik toho bylo? 87. Tak to změníme na 37. A jako na potvoru nám zrovna začíná noc. Dobře. Tak něco zvládnem. A tak koukám, že teď už i kukuřice léčí. To je dobrý vědět. No a můžeme se pustit do sestupu. Tady vlastně jako jediný, na co si musíme fakt echt dávat pozor, je, aby jsme pořád kolem sebe aspoň trošku viděli. To máme ty pochodně. A jak vidíte, je dobře, že je máme, protože takhle objevujeme ložiska, které normálně vidět nejsou. No, takže tadyhle třeba toho železa bychom neměli normálně šanci si všimnout. Ale díky tomu, že to světlo z pochodně zasahuje i trošku do toho, do toho okolí, do té nerozkopané země, tak je to trošku lepší. Jinak pochodně taky samozřejmě poskytují zdroj tepla. Takže když nám začne být v noci zima, tak prostě jednou za čas někam píchneme pochodeň, nebo si k nějaký, u který jsme byli, doskáčeme a bude zase dobře. Tak, máme jich teď opravdu kvantum, takže se nemusíme bát jít rovnou k zemi, respektive rovnou do středu země. S trochou štěstí tady na nás nenapadají žádní příšeráci, aby byl takový trošku nemilý. Protože odsaď fakt nemáme v tuhle chvíli, jak se dostat pryč. Teda máme, ale to bych musel plejtvat čas s tím, že bych rovnou během toho kopání směrem dolů stavil i ten žebřík nahoru. Proto máme ty platformy, protože po platformách normálně pak budeme schopni vyskákat. Ale já teď opravdu se snažím dostat co nejrychleji trošku víc do hloubky, aby jsme se dostali k písku. Protože, jak jsem říkal, chceme ten náš dům trošku vyšperkovat, aby to vypadalo skutečně líp. No a na to potřebujeme písek, ze kterého potom bude sklo, aby jsme mohli udělat okna. Tak. Jenomže písek se nachází až opravdu ve větší hloubce, případně na poušti. A hlavně nemůžeme použít jakýkoliv písek, ale musíme používat fine sand, čili jemný písek. No a ten ještě navíc takhle v podzemí má takovou vtipnou vlastnost, že se sype. Čili že nedrží ty kostičky na místě, jak bychom čekali, ale že se opravdu sesypávají a může dojít k naprostému závalu a taky nás to může zabít. Tady nás opravdu může zabít skoro všechno. Nejčastěji moje blbost. A tadyhle nějaká měď, výborně. Tak, zase si tam razíme pochodničku, aby jsme ještě že jsme to zase udělali, tamhle je zase nějaký železo, tak si k němu rovnou dojdeme. Nás to tak moc nezdrží a toho železa je tady fakt jako dobrý kvantum. Takže rozhodně všema 10 dolů. Protože tohle pokryje naší spotřebu železa na docela dlouhou dobu. To jsme měli opravdu štěstí. Tak. No, jinak vybírat si dobrý místo, kde spouštět tyhle ty doly, je taky docela umění. Já třeba mám zvyk, že doly spouštím zásadně tam, kde aspoň očekávám docela dlouho, že bude jenom hlína.
protože to jde potom rychlejc a neznamená to, že musím tak často měnit krumpáč, protože si ho zničím. Takže budeme pokračovat dál skrz modrou hlínu. Jak vidíte, už ji mám nazbíraný dobrý množství. Tadyhle je zase nějaká přírodní jeskyně. A ideálně na to si tadyhle udělat takhle dvojbod pochodňový a zbavit se ideálně i té jedovaté vody. Jestli jsme, jenomže my už jsme moc hluboko, takže tady už nám ta voda neodteče. Výborně. Takže tak lidově řečeno jsme trošku v háji. No nevadí. Tak musíme dávat bacha, aby jsme ji na sebe nenalili. Musíme doufat a věřit. Ale už se dostáváme právě do toho, že ale stříbro. Dostáváme se do takové fáze, kdy už se dostáváme na ten kámen všude. Takže teď už to začne asi trošku trvat, už ten postup nebude tak rychlej. Pardon. No ale zase budeme mít dostatek kamene, protože jak vidno už nám pomalu odchází krumpáč. Ale tak dokud odchází jenom ten kamenej, tak je to v pohodě, protože... písek! Výborně. Přesně to, co jsme chtěli. Přesně to, co jsme chtěli a co jsme hledali. Tadyhle celkem velký ložisko tohoto fine sandu. No super, to jsem nečekal, že to půjde až takhle snadno. No. Tak se spustíme ještě trošku níž. A tadyhle je dokonce hnědá hlína, aby nám nahradila taky v některých místech tu naší úplně strašně příšernou modrou. Opravdu modrá hlína, to je jako to je metla. Každopádně to, na čem teďko stojím, to je štěrk. To je taky normálně těžitelný a taky se to sype. Každopádně našli jsme celkem jako slušné množství toho písku. To jako si nemůžu stěžovat. Jo, venku možná začala noc, protože je tma venku. To by asi dávalo smysl docela. Tak, tadyhle si někam na zbývající kousky umístíme zase pochodničku. A teď je otázka, jestli chceme pokračovat opravdu tudy, nebo jestli si to radši posuneme někam kus dál, protože, jak říkám, ten štěrk se opravdu sype. Mohlo by dojít k závalu a už bychom se odsaď nemuseli nikdy taky dostat. Jo. No co, budeme odvážní. A bereme štěrk, třeba už se z něj taky dá něco vyrábět v této verzi hry. Dřív to totiž nešlo, dřív byl takový opravdu k ničemu. Ale aspoň, že se jako skrz něj dá prokopat fakt rychle. Ještě bychom teda mohli tadyhle si odbočit a vzít to zase hlínou. A doufat, že když se zavrtáme trošku zase hluboko, tak že na sebe nespustíme lavinu. To by bylo takový darwinovský. Ohu, zlato a stříbro. No tak tady asi zůstaneme ještě o chvilku díl. Protože zlato a stříbro to chceme. Jsou to kovy a kovů není nikdy dost a hlavně jsme tadyhle tím pádem zase objevili nějaký ten písek. A zase ho není úplně málo. Nebudu to odkopávat přímo pod sebou. Nebudu to dělat. Řekl a udělal to. No. To je typický. Řeknu, že něco nebudu dělat a pak jdu a udělám to stejně. No. Ještě se vypravíme tadyhle pro to zlato.
toho tam taky teda není úplně málo. Což je taky pěkný. Tak. Jo. Koukám, že tohle to fakt bylo šťastné místo na to, kam spustit tu naší první šachtu. Jako to se musím pochválit. Každopádně řekl bych, že i toho písku už budeme mít dost, takže se asi můžeme v celku s klidem vypravit zpátky nahoru. Ale zvědavost mi nedá a ještě se budu chtít podívat, co je tady. Já vím, že zvědavost zabila kočku a ještě, že jsem to neudělal, protože by nás taky mohlo... To by nás zase otrávilo, to bychom nechtěli úplně. No, a čistě teoreticky, když pak tadyhle spustíme jako nějaký podpůrný tunel. Tady je blbý, že jsou ty bedínky všechny pod tou vodou. Bych chtěl nějak vymyslet, no ale tak teďko se můžeme nějak pokusit dostat zpátky nahoru. Asi už by bylo záhodno taky. Jo, takhle stačí opravdu jeden ten stupínek vždycky. A dostaneme se postupně až nahoru. A hlavně i ten sestup bude takový pohodlnější, že nebudeme se muset bát, že se zabijeme tím, že spadneme. A já tam slyším nějaký zvířectvo. Což teda není ani trošku pozitivní. Ale to je možné, že to slyším z nějakých z těch vedlejších jeskyní. Tam spadli do jedovaté vody nebo něco takového. A hlavně venku už jede, takže by nám tady ani nic hrozit nemělo. Tak, ještě tadyhle. To nebude stačit, výborně. Tak, jsme venku. To byla dobrá rána. Ještě lepší rána. Tak. A budeme zpracovat to, co jsme si nakradli. Takže začneme rudama. Ježíš, toho železa bude. No, to je dobrý, to je hodně dobrý. Než zatím se nám udělá to železo, tak bychom mohli třeba zkusit. Jo, můžeme si dovařit třeba maso. Co ho máme? Tak, koukneme se. My jsme tady už totiž něco měli z těch rud. Jo, to jsme měli. Takže si můžeme přivzít to stříbro, ať to zpracujeme na ty cihly všechno rovnou. A tadyhle jsme někde měli ještě ale taky tu kůži. To bych chtěl se kouknout, kolik jí dohromady máme. Protože ono to není úplně jako levně na tu kůži. Aha, tak tady je té kůže podstatně méně, než jsem si myslel. Tak nic. Tak to jsem čekal, že jí je o dost víc. No, tak jsem se splet, zdá se. To se nedá svítit. Tak jo, pozahazujeme zase, co nepotřebujeme. Dřeva máme zase fůru. To je dobrý. To se vždycky hodí. Tak, železo se nám dotavilo. Teďka uděláme zlato. Protože, jestli se nepletu, tak z 5 zlatých cihel, ohniště a nějakých pixelů by měla jít udělat jedna speciální továrnička. Stejně tak jako z železa teďka uděláme kovadlinu a budeme moct fungovat. Tak s tou kovadlinou si můžeme vlastně rovnou vylepšit ten krumpáč, když už jsme u toho. No to je parádní. A vlastně když už mám i toho železa tolik, tak vylepšit i ten luk. To bude docela jako platný, bych řekl. Že tahle epizoda fakt nebude marná. No. Ještě to stříbro. Tak. Jo, a teďko, protože to bude trvat určitě dlouho, tak tam můžeme vrazit ten písek. A nechat ho, ze 3 písků se udělá jedno sklo, tak necháme zatím, ať se vyrábí v klidu sklo. A my se budeme podívat na to, co tadyhle z toho můžeme vykutit. Tak, první co, tak budeme určitě chtít tu kovadlinu, jo. Protože kovadlina, to je první vlastně, když to tak řeknu, tak po tom pracovním stole první stanice, která
nám dovoluje něco pořádného vyrábět, jo. Konkrétně zbraně, železné bloky, čili když budeme mít hodně železa, tak fakt můžeme udělat železné bloky. Dobře, tak nejlepší luk nemáme, to je špatný, ale každopádně můžeme si vylepšit krumpáč na měděný, což by mělo teď zase kopat o něco rychlejc. Na stříbrný potom potřebujeme ještě další 3 stříbrné cihly, který nemáme. Tak železa máme dost na ten luk, ne že ne, jenom zase jsem se nepodíval pořádně. Takže luk si vylepšíme určitě, protože ten bude najednou silnější, bude dávat větší damage a to se nám hodí. Jo. I ten luk se bude dál postupně ještě vylepšovat. Tuším, že až po titanovej. Ale k tomu se dostaneme až časem. Teďko nás opravdu zajímá to, aby jsme měli jednak to sklo. No, zbyl nám nějaký písek, jak se můžeme schovat na příště. Aha. A jdeme zase zpátky k tomu stolu a jdeme hledat. Jo, mohl bych vyrobit ještě, když už jsem tak jako u toho, tak bych mohl vzít někde prkna. Hardforge, to je ono. Tak si to vyrobíme, to je za zlato a pixely a campfire. Ten jsem tady měl jeden navíc, tak můžeme rovnou zpracovat. Kde pasou ty prkna? Já nevidím nikde recept na prkna. Jak je to možný? No, jde. Děláme si je třeba 50krát, protože za 100 prken si můžeme udělat yarn spinner, což je na dělání oblečení. Další ze stanic, která se nám hodí, až budeme chtít dělat si to oblečení. Jo, tady se vyrábí Snow Infantry. Helmet, pants a chest. Vidíte, jako brnění je to fakt na nic, přidává to trošku životů, případně regeneraci energie, ale jinak je to víceméně k ničemu. Kromě toho, že to má spoustu sluníček, což znamená, že to hřeje v zimě. No a pak si můžeme vyrábět jakoby naše rasové oblečky, co jsme si předtím nevybrali, když jsme vyráběli postavu. Tak jo, teď tu Hardforge ještě umístíme. Tu jsem totiž ještě nikdy ani nepostavil, takže sám nevím, co bude dělat. A řekl bych, že to bude mít něco společného s různýma valentýnskýma věcmi. Jo, zdá se to tak. A ozdobičkama a luk. Amurův luk. No, když jsou nějaký svátky, tak vycházejí většinou nějaký takovýhle speciální dílničky a s těma se pak dál pracovat. Tak, každopádně měli bychom možná kouknout. Nevyplatí se nám vyrábět jakoukoliv zbraň, protože to nejsilnější, co můžeme teď vyrábět na té kovadlině, tak je sledgehammer. A sledgehammer máme daleko lepší. Takže super. Jo, ještě bychom mohli možná dát dohromady. Jo, ještě bychom asi byli schopni teoreticky dát dohromady měděný boty, ale ty neudělají takový rozdíl, aby se mi vyplatilo teď ještě chodit pro ty suroviny zpátky do bedny. Uděláme změnu, zasadíme teď rajčata. Tady měly být tadyhle rajčatový semínka, výborně. Zasadíme radši rajčata, protože by nám už čistě teoreticky mělo chybět jenom brambory a mrkev, aby jsme mohli si začít vařit polívky. Hlavně teď máme ty kukuřice fakt moc. Tak. Zbylý semínka zase zahodíme, protože jich pak budeme mít nadbytek. Jdeme uvařit kukuřici. To je dobrý, že už i ta sladká kukuřice pomáhá s léčením. Škoda, že to maso ještě pořád ne, to by taky nebylo úplně od věci. Tak a dál, protože máme sklo, tak se budeme asi pokoušet najít okna. Zatím můžeme dělat jenom dřevěný, což nám ale ve finále nějak moc asi nevadí. Můžeme si vyrobit, kolik vyrobíme těch oken.
25 maximálně jich vyrobíme, když uděláme tadyhle nějaký trojokno, tadyhle nějaký trojokno, tak je to 6. A budeme tam chtít vlastně nějaký stůl a židli si tam přidělat. Takže židle, kde jsou ty stoly. Tadyhle je třeba stůl. Na ten časem přijdou možná nějaký hezký jako estetický záležitosti. Každopádně začneme tím, že si tam umístíme ten stůl a židli. Když už jsme si je vyrobili. Stůl. Židle. Můžeme si sednout. A každopádně ještě by to možná chtělo, aby ten stůl byl orientovaný stejně jako ta židle. Že by to nemuselo být úplně od věci, což znamená takhle. Tak. Trošku mě rozčiluje, že je to každý trošku jiný dřevo. No a teďko vlastně nad tím uděláme si tady takhle jenom jakoby okno. Je to dohromady 12 kostiček, takže musíme vyrobit 12 oken. Jakoby. Takže si vyrobíme 12 oken, jestli na to ještě máme dřevo. Máme na to dřevo, výborně, dokonce úplně přesně na to máme dřevo. Tak, tam přišly ty okna, sem. Teď třeba nepotřebujeme platformy. A dáme si tam okno. Takhle. No a máme na našem hradě první okno. Tak, dveře máme pozavíraný. Teď bychom ani nepotřebovali spát, takže jediný co, tak asi něco zdlápneme, aby jsme nebyli hladoví. A tuhle epizodu tady utneme. Venku se totiž zase stmívá. A my jsme toho zvládli poměrně dost. Máme nový 2 továrny. Máme okno, máme trošku líp vybavený náš pokojík. V čemž budeme samozřejmě pokračovat i příště. Máme lepší krumpář, lepší luk, tak já bych to považoval za docela úspěšný den. Každopádně ještě jednou připomínám, pokud budete mít chuť připojit se ke mně v EVE Online, nechte mi akorát zprávu pod videem, ať vás očekávám. A uvidíme se tam, nebo tady, nebo vlastně kdekoliv jinde. Zatím se mějte a čau.